Dobrý den, v tomto krátkém videu bych vám chtěl představit náš projekt z digitální elektroniky. Naším úkolem bylo ve vývojovém prostředí programu Visual Studio vytvořit program, který následně implementujeme na vývojovou desku Arduino Uno. Nejprve bych vám chtěl říct, jak jsme při vytváření projektu postupovali. Prvním krokem bylo propojení jednotlivých přídavných komponentů k vývojové desce Arduino Uno, které můžeme vidět na tomto schéma. V levé části obrázku je analogový joystick, nahoře můžeme vidět LCD display a vpravo je rotační enkodér. Tento krok vyžadoval kreativitu, protože je více možností zapojení. Druhým krokem bylo vytvoření kódu pro analogový joystick. Nyní můžeme vidět pohyb joystickem dolů a nahoru. Na displeji je ve druhém řádku vidět maximální a minimální hodnota. Následně vám ukáže pohyb joystickem doprava a doleva, kde se nám v prvním řádku displeje vypíše opět minimální a maximální hodnota. Náš další postup spočíval v aktivaci tlačítka rotačního enkodéru a tlačítka joysticku. Toto sepnutí tlačítka jsme reprezentovali nulou a jedničkou. Jak můžeme vidět ve videu, při zmáčknutí a držení tlačítka se hodnota přepne do nuly, což je vidět v levé části na displeji. Naším závěrečným krokem bylo zprovoznění rotačního pohybu enkodéru. Rotační enkodér bych ještě rád představil na tomto obrázku kde jsou vidět jednotlivé mezery mezi zarážkami rotačního enkodéru. Podle toho, zda otočíme enkodérem na levou nebo pravou stranu, tak nám program ve Visual Studio vypíše buď jedna a následně nula, nebo naopak nula a následně jedna. Pomocí této kombinace tedy dokážeme určit, jakým směrem je enkodérem otáčeno. Jako perličku na závěr bych chtěl zmínit i praktické použití tohoto rotačního enkoderu, který lze využít i v audio aplikacích, například pro výběr efektu v mixážním pultu.